Říkali jste si o společný video, tak ho máte mít. Dneska vyzvu EX Gaminga, abychom si společně zahráli Wingman a za každý kill, který dá, pošlu 100 na charitu. Aby toho bylo víc, tak jsme si zahráli nakonec rovnou 2 hry a peníze budu posílat na nadaci Sinner, jelikož je propojená s mým týmem Sinners. Pokud byste chtěli víc videí takhle s youtuberama, tak určitě dejte like, dejte odběr a napište mi dolů do komentářů, s kým bych měl natočit video příště. Tak jo, užijte si to. No tak jo, tak snad seš rozehraný. Co dáme za mapy? Všechno. Bez shortdustu a bez lejku, nebo? Ty nový bych odebral, ty neumím. Jo, ty nový taky nehraju, ani ty starý nehraju. Podle mě shortdust je totální ruleta, že to má 4 přístupy na ten site. Hlavně, že oni tam dokážou plantnout bombu a ty ještě ani nejsi na sajtu jako CDčka. No, to taky. Hele, tvoje zadání je jistý, je jednoduchý, potahat mě. Dát co nejvíc killů, každý kill rovná se 100 na charitu, takže doufám, že to bude aspoň 30 killů za Wingmana. Tak buď afek na spawnu a vždycky, když umřu, tak můžeš hrát ty. Dobře, ok, to je fair. Train, jo. Train není moje zrovna oblíbená Wingman mapa. Taky moc ne. Tak uvidíme, a to jak bude. Snad. A co jinak, jak se daří? Ty teďka jsi na výšce někde, ne? Jo, já jsem na výšce. No ale teď jsem si říkal, že si nakoupím nějaký skiny přece s dvojkou, tak jsem jako v pár videích, nebo ve dvou videích jsem řekl, že jako vykupu skiny. Tolik tu lidí se ozvalo, to je hrozný. Ve výsledku pořád máš nějaký skiny v inventáři, takže až přijde celé dvojka, tak skiny stejně stoupnou, že? Ale makej, začínáme bez tebe, to už ztrácíš normálně, se připojíš a půjdeš minus 1 rovnou. Jo, tak kdyby někdo, jojo, tak ty jsi toho nakoupil. Tak jako, kdyby ještě někdo chtěl. Já jsem to nechtěl koupit tolik, ale jsem to řekl ve dvou videích a prostě strašně lidí se ozval. Main jeden, olof? Má nějaký hit. Ne, pořád main. Tyjo, dostal jsem dink, jeden olof a jeden main. Tak je to na tobě. Tak ne. No nevadí, no. Minus 200 teď. Prstnem? Můžem, no, můžem, dostaneme docela dost peněz. No a když máš tolik nožíků teďka v inventáři, tak s čím hraješ? Co je tvůj jako takový ultimátní dream play skin? Já tam hezký na automatický ten výběr, nebo na náhodnej a tak se potom střídá. Já ho netrefím. Nice. Já ho netrefím. Mám pocit, že tam byl ten druhý, ale nevím. Hello. Hi. Tak ne, Ivy. Malá káčko. Mě viděl. Pojďte tam. Škoda, škoda. Daleko, daleko. Jako nevidím nic, kde jsou? Ledr jeden, čekal na mě, má minus 90. Dostal hlavu. No to bylo. No, škoda. Šlo zbraň normálně, jsem ještě neměl. Jsi měl pamat, nevím proč. Forsoval, tyjo. Mainu nahoře. Woo, wow. Běhá. My jsou hrozně posraní na to, že mají kalach proti dealu. Já on se prostě bojí, že on se hrozně bojí. No. Pěkně. Tady ty kamerolplady budou hrozně pěkný v celé dvě, co jsem koukal. Jo, nemám žádný, ale dal bych si. Ten, co máš, se mi hrozně líbí. To je... Já jsem zrovna nekoupil od někoho, ten jsem si sehnal sám. To je face 2, ne? Tady to. Skin... Čtyřka. Čtyřka. Nice. Neberu nic, jenom Ivy teď. Ledr. Hezky. 2-3, musíme dotáhnout, comeback. Dáme v kur. Ale pořád si tý se edit mapa docela, si myslím. Ladder clear. Nice. Minus koupnul podle mě. Hezky. To je team play. Tady rozdělujem, každý po 4, hezky. Jaký je tvůj nejoblíbenější skin obecně, jako na zbraně? Asi z Doppler Saphira. A mimo nože? Mimo nože... To asi nám žádný nejoblíbenější. Vždycky mám nějaký, který se mi líbí a pak ho mám a už se mi nelíbí po nějaký době. Jsme dost cení, no. Ledr. Good job. Mějí to hrozně tryhardí, tam se mě píknul a pak čekal, až přijdu pro ně. Ne, mohli bych chodit spolu. Minutu, podle mě. Jedna v jedničky moc nefungujou zatím. No asi Asimov na Vipo. A AKčko. No, Bloodsport není špatný. Nice. Vždycky zabiješ toho prvního a toho druhého. Main. Jo, je tam, no. Se opůjde do smoku, nebo tam bude čekat minutu. Mi to neobešel. No, to je moc daleko pro něj. Měl nějakou scoutu nebo Vipo? V mainu není. Jo, je. To je ale hrozný tryhard, no, protože stojí za rohem. Klidně by tam stál do konce kola. Stopka jeden. Nice. Druhý Ivy. Main, zra Ivy. Madink. Je tvůj, pojď. Vem si ho. Okay, I'm setting it down here. Zabíjej pro dobré účely.
Za další týpek mi teď píše, vypršel mi tradeban na nuž, měl by si zájem. Já jsem nechtěl toho koupit tolik. Já jsem nechtěl, ale když se to nabízí, tak to přece musím všechno koupit, prostě. Měl jsem budget 100 000, udělal jsem z toho 500 000. Tak pomalu už to bude. Zase tím. Takže takhle jo, pán se rozjíždí. Pro dobrou věc. Jasný, tak já udělám taky něco pro dobrou věc. To je nuzda na prostě. Main jeden, main. Týpek nechce umřít. Konektor ne, main. Zase tam, pushuje na elektrika. Yeah, tento trounul. A kolik procent fate ten butterfly? 97,5. Já jsi říkal, že to je hodně. Ale to minimal wear. Minimal, fuj. Tak no. Vidím nikoho. Za jedna. Za dva. Nice. Main. Hezky, 9-3. Trochu moc jednoduchý. No, mohl jsem dát víc killů teda. 11, tak jako sečteme to s druhou hrou, víš co? Jo, jo. A co vůbec plánuješ tak s YouTubem? Teď asi předpokládám, že kvůli té vysoké moc nestíháš YouTube. No teď nebudu moc točit, a pak až vyjde CS2, tak se pokusím co nejvíc, no. Aspoň využít toho hypu. A doufám, že CS2 bude něco jako třeba Fortnite 2018, že to budu hrát všichni. To jo, to by bylo fajn, no, ale nevím, snad jen. Já jsem to hrál a je to takový, nevím, neplynulý hrozně. Nevím, jak to popsat, musí se člověk zahrát, aby to pochopil, ale... Uf, jeden pit. Hrozně. Ani ne kvůli FPSku, ale celkově ten movement a hlavně to střílení. Dva pit, nebo? Tak, ty jsou dobří, no. Hrál jsem nedávno CS2 poprvé a říkám si jako, že je to fajn, ale taky mi to mechanicky připadá zvláštní. Mě to strašně připomíná Valorant. Jo, jak Valorant. Mu nestřílíš na hlavu a dá mu to hlavu a sprayovat se tam dá hrozně divně. Yep. Strašně často se mi tam stávalo, že jsem nějak jako do něj střílel. Vůbec jsem neměl pocit, že bych ho měl zabít a nejenom mu to dalo utufnout ver hlavu. Já jsem upřímně radši, ale když jsou menší ty hitboxy, protože pak tě nezabije každý bodža. Já jsem smoukl backside, takže... No, short to možná bude tahat. Aha, short pickle. Sorry. Nice, nice. Tak to ale bylo dobrý kolo docela. Nevím, co vymysleli, ale plně jim to nevyšlo, no. Ty nějak střídáš ty spolupráce, jsem koukal na taky opening stránky. Máš po každý, no? Teď už ne. Jako máš teď? Teď mám GG drop, ale měl jsem CSGO net, no. Pět podle mě. Hezky. Já se spíš tomu snažím jako vyhnout, pokud to jde, tak tož nejde moc, ale... Když tě spolupracím? Tak. Já třeba z YouTube, jako takový hra skoro nic. On na každém videu. Já taky, no. Graveyard, teda, nice. A pit vpravo, malej. Žlutý dolary jsou zlo, proto dejte like a odběr. A já tam kvůli tomu, kvůli těm spolupracím upřímně, když nedám video se spoluprací... Jo, ono to tam najde tu reklamu v tom, no. Ale zase na druhou stranu si říkám, že kvůli těm pár dolarům, mám třeba video, co má 40 000 zhlédnutí ze zeleným dolarem, a mám z toho 20 euro. Je to tak? Asi ten Google z toho musí brát strašně moc, protože když ty stránky jsou za to schopný platit tolik a těm youtuberům dávají tak málo, tak tam to všechno teče jak Google, no. A long jeden. Pico long. Nice run. Jsem ho neviděl ani. A pit scout. A ten druhý nevíš, kde by mohl být? Netuším, možná na sajtu. Nebo také v pitu možná. A oni tam jsou oba, fakt že jo. Nice. Taky mi dal podobno. Nevadí. Jsou prostě moc dobří. Zatím 7 plus 11, zatím 1800 na charitu. Not great, not terrible, jako. Měl by se snažit víc, bych řekl. Long. Oba dva. Jsi flash a double peek. No, nevidím přesně nohaň pořádně. Ale rukavice máš jenom jedné, koukám. Ty hráš pořád rukavice, já nejsem upřímně moc fanoušek rukavic. Žádný se nelíbí, a když už se mi líbí, tak stojí 6000 euro. No, tak jo, jo, přesně. To jsou takový jedny z mále, který nestojí hrozně moc a jsou hezký. Obecně handwrapy si myslím, že jsou docela v pohodě. Zase long. Moje příležitost. Oni pošlou přes smoke, co to je? Wow, super. To jak nebyla hlava.
Eagle může být zlo někdy, no. Tohle byl třeba tak easy clutch, jo? Dvě hlavy tam přímo přede mnou. Oh, Blue Phosphor MK. Tam taky kluce zbyt. To si taky budu kovat. Já jsem ji měl třeba tak před půl rokem a prodal jsem ji. Ne! Dobrý. Nice. Ještě jeden hlank asi. Jo. Už je white. No. Musíme zabrat, oni nás porazí, to se tady jako nemůže stát. No, já jsem měl Blue Phosphor předtím, než oznámili CS2, prodal jsem jí třeba tak 3 týdny předtím. Pak jsem si říkal, no tak to ne teda, a koupil jsem jí zpátky. Samozřejmě od 300 dolarů dražší. Zase long? Jo, zase long. Mě to chodí pořád. Můžu mít dva příští kol možná. Nebo boilerem. Minus 35 knihovně. Pod dubem, za dubem, tam si na tě počíháme. Chudák, ale to bych nechtěl. Chylívnul tu hru. Hezky, to je farma. Farmář skiv. Jo, další dobrá otázka, proč X Gaming? Když si na ten kanál jsme točili ještě se spolužákem, ještě na základce, on pak přestal točit po pár měsících a pak se tam několik let nic nedělo a pak jsem tam začal dávat CS-ko a už to zůstalo. Nice, pěkně. Takže takovej jako Minecraft box? No, něco takový. Akorát jsme to nedotáhli tak daleko jako oni tehdy. Jak pozor na ten short, já jsem na balkoně. Okej. Okay. Aby to nějak neprošel. Short dead? Dolu? Long nic, pálím upy. Upy. Nice. Hezká hra! 100% winrate. 100% winrate, 14 plus 11. 2500 jako docela v pohodě, výdělek. Jseš spokojený? Na matchmakingu příště. Na matchmakingu, okay. Aby to bylo dražší pro tebe. jo, druhý part, klidně můžem, někdy. Ok, díky, že jste dokoukali video až sem, posíláme 2500 na nadaci Syner. Kdybyste chtěli přispět taky, tak samozřejmě je to na dobrou věc, máte odkaz v popisu videa a mějte se fajn. Čau.